Ahoj, dnes si povíme něco málo o Ježku západním. Ježek západní, stejně jako ježek východní, je hmyzožravec. To znamená, že jí žížaly plže, takže slimáky a nějaké hlemíždě. A to znamená, že je masožravec. Ježek západní se od ježka východního liší tím, že má u očí černé skvrny. Ježci mají dva vrhy. První vrh je na začátku léta. Tento vrh má dost času na to, aby se vykrmil až do zimy. V zimě tento vrh usne zimním spánkem a probudí se v polovině dubna. Ale ježci, jak už jsem říkal, mají dva vrhy. A druhý vrh, který je na konci srpna, už nemá tolik času na to, aby se do zimy vykrmil. To znamená, že tito ježičci usínají hodně lehcí. A to znamená, že se třeba v půlce ledna probudí, vylezou na sníh a začnou hledat různé žížaly a mouchy a takhle. Ale jelikož v zimě nelítají mouchy ani nelezou žížaly, tak tito ježičci nemají nic k jídlu ani nic k pití. To znamená, že buď umřou zimou, anebo umřou hladem, anebo umřou na žízeň. Tyto ježičky byste měli brát domů. Ježek, kterého najdete na konci října a má míň jak 400 gramů, tak ho vemte domů. No a ježka, kterého najdete na konci listopadu a má míň jak 500 gramů, tak toho také vemte domů. Ježci přezimují v hromadách listí. A když si vezmete takového ježka domů, tak byste ho měli skladat v nějaké bedně, z které nemůže utéct. V této bedně byste měli mít dvě misky. Jednu misku na vodu a druhou misku na žrádlo. Jako jídlo jim můžou posloužit kočičí anebo psí konzervy. Ježkovi tam dejte také noviny a kočkolit dolů, do kterého můžou kadit. Noviny dejte do jeho palechu. My jako palech máme takovou boudičku. Ježka, když ho vykrmujete, skladujte někde ve sklepě, kde je okolo 5, 6, 7, 8, 10. Jakmile bude mít ježek více jak 500 gramů, tak ho zazimujte někde ve sklepě, kde je okolo 0 stupňů. Tohoto ježka, zde vidíte dva ježky, jednoho menšího, ten má okolo 250 gramů. A jednoho většího, ten má okolo 450 gramů. Tohoto většího ježka my vykrmíme a ještě pustíme ven, protože venku se ještě stihne obstarat nějaké to jídlo a nějakou kopu z listí, které může přezimovat, aby mu bylo teplíčko. Ale tohoto druhého ježka už nepustíme ven, protože je malý a jelikož váží 250 gramů a je už skoro konec října, tak ho ven nepustíme. Ježek dokáže takto šplhat, to vidíte zde, proto mu udělejte fakt hodně vysoký úkryt. A nebo ho přikrýte něčím jako je toto. Na zahradě byste měli nechávat kopy listí, v kterých ježci můžou zimovat. A jestli si myslíte, že ve vašem okolí je nějaký malý ježek, nebo chcete domů nějakého ježka malého přes zimu, tak vyražte ven za soumraku s baterkou a hledejte různě v okolí ježky. Když uvidíte ježka, který je malý, něco jako tyhle dva, který je menší jak tento ježek, anebo podobně veliký, tak si ho vemte domů a vykrmte si ho. Pak ho pusťte na zahradu u blízkosti nějaké kopie listí. Ale pokud potkáte malého ježka, tak se ho nechte až do zimy. No, jak se o takového ježka postarat? Je to jednoduché. Stačí, když ho budete krmit psíma nebo kočičíma těma konzervama. Pak, až bude dostatečně napapaný, tak tohoto ježka uskladněte někde ve sklepě, v okolní teplotě přibližně 0 stupňů.
Tohoto ježka nechte spát zimním spánkem, ale pro jistotu mu do misky dejte nějaké ty piškoty nebo nějaké granule. Protože když se ježek probudí a bude mít hlad, aby se mohl najíst. Samozřejmě voda je základ. Tohoto ježka si nechte ve sklepě až do půlky dubna. V půlce dubna se ježek probudí. Takového ježka můžete pustit ven, pryč ze sklepa, k nějak ven do světa. Tak, a to bylo asi od našich škrabacích ježků vše. A kdybyste potřebovali poradit, tak pište do komentářů. Tak, a to je asi všechno a ahoj u dalšího videa. Když potkáte ježky, jdou většinou pěšky, nožičky maličky a tělíčka těžky. Nejraději mají zlouky, žížaly a brouky, jablíčka nejedí, poty mají pšouky. Mušte rovnu a do pijan, ježek není vegetarián. Je to vlastně hrůza, přátelé, co on se žvejká a se žere. Když potkáte ježky, jdou většinou pěšky, zatím snad nedošli na vrcholek Sněžky.